dispozice. Tak. 40 sekund odjezd do autobusu. No to nevtipný, že tak. No to není, ne. Na to, že já podvažu, kolik klinice, tak to není. Já jdu ještě vejš. To není už vůbec vtipný. To je jisto, takže odpovědní lidi si to uvidí minimálně ten videozáznam na ten. Bohužel se obávám, že to byl on. Zdá, že by tam ještě stála 13, když už měla jet. Jo, jede teprve 13.